Vítejte ve ski resortu Černá Hora Pec, největším českém lyžařském středisku. Ski resort Černá Hora Pec je největší lyžařský resort v Česku, leží ve východních Krkonoších v blízkosti Sněžky a Černé Hory, vlastně v regionu Sněžky a Černé Hory. Nabízíme 37,6 km sjezdovek na jeden skipas, to je nejvíc v České republice. Máme 75% sjezdovek vybavených technickým sněhem, to znamená, že pokud bude mrznout, tak u nás rozhodně sníh bude. A máme taky 90 km tras, které upravujeme pravidelně pro běžecké lyžování. Ski resort Černá Hora Pec tvoří 5 areálů, které jsou propojeny skibusovými linkami, ale 2 největší areály jsou propojené taky rolbou skitour. Skitour to je propojení Černé Hory a Pece pod Sněžkou na lyžích a hlavně rolbou. Lidé, kteří lyžují dopoledne na Černé Hoře, můžou rolbou a na lyžích přejet do Pece pod Sněžkou a užít si lyžování na úplně nových sjezdovkách během odpoledne. V podstatě na podobný styl jsou lidé zvyklí například z Alp, kde jsou také různé areály, které dřív fungovaly odděleně, spojeny třeba právě nějakým takovým podobným lyžařským spojením, jako je naše rolba skitour. Ski resort Černá Hora Pec tvoří 5 areálů: Černá Hora, Pec pod Sněžkou, Černý důl, Svoboda nad Úpou a Velká Úpa. A v podstatě v každém z nich lidé najdou něco nového. Na Černé Hoře jsme vybavili 3 sjezdovky nově technickým sněhem. Lidé tu najdou, hlavně rodiny s dětmi, tu najdou novinku ski centrum. Blízko dětské lokality Formánek je nová budova, ve které dětský koutek, bistro, zázemí pro rodiče s dětmi, tak aby to ty první lyžařské krůčky děti bavili, aby mohli kombinovat lyžování a odpočinek či hraní, tak pro ně je vlastně úplně nové zázemí. V Peci pod Sněžkou jsme postavili úplně novou trať Funline, která bude bavit malé i velké lyžaře. Má klopané zatáčky, překážky a také 8-metrový tunel, jediný v České republice, takže tohle si opravdu užijí opravdu všichni. Kromě toho máme také v Peci pod Sněžkou trať obřího slalomu a trať s časomí, která měří rychlost při sjezdu, takový radar na sjezdovce, i když tady se lidé teda nemusí bát, že by je někdo pokutoval za to, že jsou nejrychlejší. Tady spíš hrajeme na to, kdo bude nejrychlejší. V Černém dole to je taková dětská lokalita, jsou to mírné sjezdovky, lanovky, široké sjezdovky, máme největší dětský park, kde mohou své děti učit i jejich rodiče. Vstup do toho dětského parku je se skipasy ski resortu zdarma, takže můžete tam vzít své dítě, naučit ho lyžovat a pak přejít volně na ty široké mírné sjezdovky vybavené právě sedačkovými lanovkami. Výhodou toho dětského parku je, že je tam pojezdový pás, kotvičkový vlek, ale také překážky nebo tunely, a výhodou je, že tam je i takový malý dětský koutek a herna, kde se děti můžou ohřát, dát si horký čaj a odpočinout si při té výuce. No a pak, když náhodou nechcete učit své děti sami, můžete je tam dát do lyžařské školy, a když pak jedete na sedačkové lanovce, tak dobře z vrchu vidíte, jak se vašemu dítku daří, protože právě ten dětský lyžařský park je v těsné blízkosti těch velkých sjezdovek. A ten dětský lyžařský park je také samozřejmě bezpečně ohraničen, tak aby to dítě od tam nikam neodjelo a aby zase žádný další lyžař z velké sjezdovky neohrozil ty děti vevnitř. Ve ski resortu Černá Hora Pec lyžují děti do 6 let zdarma v rámci paketu Malé dítě. Podmínkou takového paketu je, že se ten dospělý a dítě do 6 let pohybují na sjezdovkách, lanovkách a vlecích dohromady. Slevy poskytujeme také rodinám. V rámci rodinného jízdného lyžují až 3 děti či junioři až 50% slevou. Výhodou je, že jsme posunuli věkové hranice, takže dítě je u nás v ceníku vlastně. Kategorie dítě u nás platí do 12 let a kategorie junior do 18 let. To bylo loni jinak, takže letos je to pro rodiny ještě výhodnější. Výhodou rodinného jízdného je taky to, že může mít rodina 2 malé děti do 6 let v rámci toho rodinného jízdného zdarma. Takže pokud má někdo 5 dětí, má 2 do 6 let a další do 18 let, 2 vlastně mu lyžují zdarma a ostatní až s 50% slevou. U 6 a 7 denních lístků je výhodou to, že v ceně lístku je i večerní lyžování každý den, a vlastně do 7denního lístku ti, co přijedou do ski resortu na rodinnou dovolenou, si můžou užít i nelyžařskou nabídku ski resortu.
s 1 až 7denním skipasem, mohou jedenkrát si zajet na bobové dráze, mají jednu jízdu zdarma a skipas jim slouží jako slevová karta do krytého bazénu, do akvacentra s termální vodou a do zoo. Kromě toho samozřejmě lidé můžou využít i černohorskou sáňkařskou cestu, což je nejdelší krkonošská sáňkařská cesta s historií delší než 100 let. Z vrcholu Černé hory můžou sjet až do Janských lázní. Půjčovna Saní je hned u dolní stanice Kabinkové lanovky a je možné samozřejmě zkusit si sjet tuto sáňkařskou dráhu i třeba večer s čelovkami a za nočního osvětlení. Kromě toho nabízíme také večerní lyžování. Ski resort je výjimečný v tom, že máme 7 osvětlených svahů ve 4 z 5 areálů. Máme tu nejdelší sjezdovku v České republice, která je osvětlená. Je to Protěž v Janských lázních a má 1 600 metrů. A máme také 3. nejdelší sjezdovku, která je osvětlená. To je Javor v Peci pod Sněžkou. Výhodou je, že k večernímu lyžování se parkuje zdarma, jak na Javoru nebo jak v Peci pod Sněžkou na Černé hoře, tak třeba ve Velké Úpě. No a ještě takový malý tip, ti, kteří by si chtěli užít opravdu báječný večer, můžou zajet do Janských lázní, lyžovat na večerním lyžování a pak si zajít na večeři do restaurace Protěž, která je u dolní stanice Sedačkové lanovky Protěž, a posedět si u krbu, dát si s přáteli třeba něco z našeho nového jídelníčku, který je plný čerstvých potravin a chutných věcí. Ve ski resortu Černá Hora Pec prodáváme také sezónní skipasy, které platí po celou dobu zimní sezóny, ale novinkou je, že platí i během léta. To znamená, že lidé, kteří mají sezónní skipas, ho v dubnu nemusí vyhazovat do koše, ale použijí ho v létě pro výlety do Krkonoš a na hřebeny. Krkonoš se vyvezou právě Kabinkovou lanovkou na Černou horu nebo třeba Sedačkovou lanovkou v Peci pod Sněžkou. Tady za námi je vidět zatím jenom obrázek rolby, která jinak lyžaře vozí mezi areály Černá hora a Pec pod Sněžkou. Je to lyžařské spojení Skitour, jediné v České republice. Lyžaři, kteří mají skipas ski resortu, mohou tady na tomto místě u horní stanice Kabinkové lanovky na Černé hoře sednout do rolby, jako je právě tato, a zdarma se nechat odvést do Pece pod Sněžkou. Část cesty překonávají rolbou, část na lyžích. Jsou tam zhruba za 15 minut a mají nové sjezdovky, na kterých můžou znova lyžovat. Srdečně zaprášám gosti z Polsky do ski resortu Černá hora Pec.